O spojení vsetínského Masarykova gymnázia se střední zdravotnickou a vyšší odbornou školou zdravotní ve Vsetíně se začalo mluvit už na jaře minulého roku. V tuto chvíli už mají krajští zastupitelé konkrétní návrh na jejich sloučení. Podle záměru by spojení obou škol nemělo mít vliv na výuku studentů. Co se týká samotné výuky, ta se samozřejmě nezmění. Budou obory gymnázia, 8leté a 4leté gymnázium, vyučovány učiteli gymnázia a bude obor střední zdravotnické školy vyučován učiteli střední zdravotnické školy. Dojde vlastně ke sloučení vedení těchto škol a taky ke sloučení ekonomických a správních úseků. Tím by také mělo dojít k úsporám na platech. Tomu ale, že sloučení nebude mít vliv na úroveň výuky na gymnáziu, nevěří její studenti. Ti se psali proti tomuto záměru otevřený dopis. Petici podepsalo 355 studentů starších 15 let, to znamená žáci vyššího gymnázia. Petice žádá, aby nedošlo ke sloučení a uvádí nějaké důvody. Ty důvody jsou snížení kvality výuky, kterého se obáváme, už podle výstupu u maturit, kdy v minulém roce podle dat firmy Cermat mělo gymnázium 86% a zdravotní škola měla 64%. To by se v podstatě zprůměrovalo, takže ty preference by klesly. Já se tady o to neobávám, protože studenti gymnázia pořád budou chodit na gymnázium, pořád je budou učit titíž kantoři a samotní kantoři samozřejmě přece nepůjdou s kvalitou své výuky dolů. Myslím, že obavy žáků gymnázia, že právě přítomnost našich žákyněk ze zdravotnické školy na gymnáziu, že může nějakým způsobem snížit kvalitu výuky, tak asi není založená na správných informacích. O tom, jestli se obě střední školy sloučí, budou rozhodovat zastupitelé Zlínského kraje na svém zasedání 24. dubna. Na jednání chtějí být přítomni také studenti, kteří zvažují i další akce. Nejvíce obáváme toho, že prostě politici nebo jakoby zastupitelstvo Zlínského kraje už to má předem domluvené a nebude jich chtít vzít nějakým způsobem v potaz tu petici. Z tohoto důvodu jsme napsali i otevřený dopis hejtmanovi Zlínského kraje, který vlastně by měl být ve čtvrtek i v Mladé frontě. Text otevřeného dopisu hejtmanovi najdete také na webu naší televize spolu s dalšími nesestříhanými rozhovory. Rada města Prostějova předložila zastupitelstvu návrh na zákaz podomního a pochůzkového prodeje. Pokud bude návrh schválen, platný by měl být už od 17. dubna. Hlavním cílem novely tržního řádu je především ochrana seniorů a sociálně slabších. To je to, když vás někdo na ulici osloví s tím, že vám něco velice výhodného nabízí, nebo když někdo chodí po domech, po bytech, eventuálně rekreačních zařízení s velice výhodnýma nabídkama na koupi čehokoliv, nebo to je spíš na prodej. Čehokoliv, včetně takových těch nabídek, které jsou energetické sítě, plyn a tak dále. Ti lidé se dostávají do neuvěřitelných problémů, protože mnohdy podepíšou smlouvu, kde se zavazují k placení větších částek, než by zaplatili třeba v obchodě, to za prvé a za druhé. Mnohdy ta smlouva vůbec nejde vypovědět. Kontrolovat toto nové nařízení bude městská policie. Občané, kteří se setkají s obtěžováním podomních prodejců, mohou kontaktovat telefonní linku 156. Samozřejmě se to netýká takových těch veřejných sbírek, což taky mnohdy obtěžuje. Hlavně třeba na náměstí se každou chvilku konají sbírky na něco, většinou je to na zdravotně postižené, na děti a podobně, ale tihle lidé by měli mít průkazku, na základě čeho tu sbírku pořádají. A pak teda ještě jedna věc, tím se rovněž nerozumí takové tržiště, tam je přesně řečené, které jsou ty trhové dny u nás a pak jsou to takové ty, já nevím, hanácké slavnosti nebo Volkruh prostě a podobně. Za porušení zákazu tržního řádu čeká na právnickou a podnikající fyzickou osobu pokuta až ve výši 200 000 korun. Nepodnikající fyzická osoba pak může zaplatit za tento přestupek 30 000. Dlouho to vypadalo, že letošní zima bude stejně mírná nebo dokonce ještě mírnější než ta minulá. Poslední dva měsíce ale udělali velký vítr v zásobách i na účtech organizací, které se starají o údržbu silnic a chodníků. Platí to samozřejmě i pro služby města Veselí. Jejich zaměstnanci bojovali se sněhem ještě v době, kdy už se pomalu měli zamýšlet nad jarním úklidem. My jsme vlastně s údržbou překročili plánovaný rámec, který byl koncem března. Tak jak zákon přikazuje nám jako firmě držet pohotovost, museli jsme prodloužit pohotovosti
Prodloužili jsme do 15. dubna. Služby města Veselí neuklízejí hlavní tahy, o ty se stará správa a údržba silnic, ale mají na starosti místní komunikace a chodníky. Sněžení sice nezpůsobilo žádné vážnější problémy, vynutilo si ale nasazení veškeré techniky i zaměstnanců, a to často i v nočních hodinách. Spotřebovali jsme zhruba o 2/3 soli víc, než bylo v běžném roce 2012. I když ten nemůžeme brát jako kritérium, protože byl slabší po stránce sněhu. Nicméně celkové náklady, s kterými jsme pro letošní sezonu počítali, jsme překročili zhruba o 230 tisíc korun. Vyšší náklady během zimní údržby téměř automaticky přinášejí i zdražení oprav rozbitých silnic a chodníků. Jak vysoký tento účet bude a co se podaří opravit, ale zatím ještě není jisté. Sníh totiž zmizel z cest opravdu teprve před několika dny. Máme teda signály o tom, že komunikace jsou dost v velké míře poškozené, čímž se teda budeme zabývat teď na jaro, že to nějakým způsobem zmapujeme. Postupně ty nejhorší úseky se budeme snažit opravovat. Při údržbě pomohli i obyvatelé, kteří si chodníky před svými domy odhrnuli sami. Na uších komunikacích totiž nemohli služby města využít svou techniku. Budoucnost komunitního centra v Sokolově je zatím stále ve hvězdách. Město totiž čeká na příslušné dotace. Necelých 13 milionů korun by mělo pokrýt kompletní rekonstrukci a vybavení moderního centra pro volnočasové aktivity. Další finance pak zajistí plynulý provoz až na 2 roky. Přestože Sokolov byl vyhodnocen ze svojí žádostí jako nejlepší v podaných v tom posledním kole, kdy jsme o komunitní centrum žádali, žádosti budou stejně uspokojovány podle datumu podání. V tom případě jsme druhý a vzhledem k tomu, že v tuto chvíli se jedná o 16 milionů korun, zůstává pro Sokolov asi kolem 3 milionů. Naše investice je téměř 13 milionů korun, takže je jasné, za těchto podmínek bychom do té stavby nešli a budeme vyčkávat, jestli se uvolní nějaké další peníze a my mohli tuto bohulibou záležitost realizovat. Pokud by město potřebné dotace nezískalo, bude muset zastupitelstvo opět rozhodovat, jak využije bývalou budovu 4. základní školy. Zvažovaný je opět prodej, jiné využití budovy i případná demolice. Komunitní centrum bylo zřejmě nejschudnějším řešením poté, co o budovu neměl nikdo zájem ve veřejném prodeji. Komunitní centrum budujeme proto, aby jsme dostali z ulic lidi ze sociálně vyloučených skupin. Chceme do komunitního centra dostat i lidi sociálně slabší. Tento projekt v podstatě řeší veškeré, by se dalo říct, volnočasové aktivity, které se dají dělat. Je tam třeba místnost pro doučování, je tam místnost pro hudební výchovu, je tam místnost pro vzdělávání, co se týče třeba počítačové gramotnosti, je tam posilovna, budeme tam mít venku multifunkční hřiště, takže takový rozsah volnočasových aktivit je tam poměrně velký. Rozhodnutí o přidělení nebo zamítnutí dotací by mělo město obdržet v nejbližších týdnech. Stavebně značně živuje v posledních dnech v Jablonecké městské atletické hale. Významnými změnami prochází především její vstupní parter s příslušným sociálním zázemím. Je tady takový ruch, který odpovídá tomu, co si můžeme dovolit, a rozhodli jsme se trošku přenést třeba sociální prostory do roku 2013, z roku, ve kterém byly vyhotoveny. Dále jsme se rozhodli, že trošku v rámci možností, které máme, vylepšíme i ten vstup, aby vypadal tak, jak by mohl vypadat v roce, přesně jak říkám, v roce 2013. Tak a vstup je již viditelný, co všechno se tady změnilo? Byla tady odstraněna taková, řeknu, zrcadlová stěna, která tady byla mnoho let. Bohužel ty zrcadla už doznaly značně stáří, to znamená, že byly různě poničeny časem. Tady na té vedlejší stěně byla taková skleněná stěna, která se odstranila. Vymalovali jsme to a nějakým způsobem se snažíme, abychom to zjištili. Přidali jsme topení, aby tady bylo teplo. V Jablonci nad Nisou stále koluje takový názor, že ta hala je jenom pro profesionální sportovce, tak se snažíme nějakým opatřením, změnou designovou a vším to zpřístupnit široké veřejnosti, takže připravujeme pro ně nové nabídky na sportování, jako třeba bude badminton. Stejně jako u dalších jabloneckých městských sportovišť i v atletické hale funguje recepce, jejímž prostřednictvím si zde lze domluvit čas pro sportování.
Jan Štol, televize RTM. 200 motocyklů, které do Strakonic poslední březnovou sobotu přijeli z celých jihozápadních Čech, proměnili prostor u autobusového nádraží v obrovský motosalon. K vidění tu byly nejenom moderní stroje všech hlavních světových výrobců, ale i starší kusy, jako třeba ČZ-ty, které jsou dnes už jen vzpomínkou na zašlou slávu proslulých motocyklů ze Strakonic. Bezesporu největší atrakcí se však stal Simpson Duo z roku 1969 s plně ručním ovládáním, který se v bývalé NDR vyráběl pro invalidy. První jarní organizovaná výška s ohledem na nízké teploty měřila pouze 32 km, vedla blízkým okolím Strakonic a končila ve sportovním areálu na Katovickém Podskalí. Tam došlo k tradičnímu, již po sedmé opakovanému obřadu, takzvanému vykopání Pinska. Dneska Pinska vykopeme a na jeho počest společně na projížďku pojedeme. Svinská zima byla jak týden před výplatou dlouhá. A teď už z ní jen bordel na silnicích od mistrů cestářů zbývá. Dům dětí a mládeže Rozmarín uspořádal společně s občanským sdružením Strollering závod v běhu s dětskými kočárky. Akce nazvaná Family Cup navazovala na podzimní klání, které proběhlo na Střeleckém ostrově. Tentokrát se běželo v Jiráskových sadech na dopravním hřišti. Předtím to bylo vlastně na podporu cystické fibrózy, měli jsme ošklivý podzimní počasí. Teď je to něco podobného, obdobného přivítání jara, jarní sezóny. Podle toho narůstajícího zájmu, který oproti tomu podzimu je markantní, bychom to rádi zopakovali určitě v nějakých hezkých podzimních dnech, takže tak třeba dvakrát ročně si myslím, že by se mohli uspokojit sportovně naladěné rodiny a maminky. Zasoutěžili se i tatínkové, kteří běhali se svými odrostlejšími ratolestmi naloženými v kolečku. Celý sportovně zábavný program zpestřilo vystoupení mladých mažoretek. Prostějovští boxeři v černých dresech se v sobotu výrazně přiblížili k zisku titulu v extralize družstev. Využili skvělé atmosféry ve své Sokolovně a v ringu si snadno poradili se svým odvěkým rivalem, SKP Sever Ústí nad Labem. Navíc letošní největší konkurent Hanáků, společný tým Děčina a Mostu z finančních důvodů odstoupil ze soutěže a Prostějované se rázem vyhoupli do čela už jen čtyřčlenné tabulky. Proti Severočechům z Ústí své zápasy vyhráli Aperian, Šerban, Kocfelda, Hunanian a Musil. Bez boje získal body Novotný. Na své soupeře nestačili pouze Kaluča a Kliment. Prostějov tak nad Ústím nad Labem zvítězil jasně 12-4 a o titul už jej může připravit pouze celek Ostravy. Borcům z Hané stačí v závěrečném duelu se Slezany remíza. Mistrem republiky se stanou i v případě porážky, a to tehdy, když Ostrava ztratí body s Ústím a Plzní. Když pořadatelé letošního už 8. ročníku frenštátského běžeckého poháru plánovali úvodní dubnový běh Papratnou, nemohli tušit, že spíše než tretry by závodníci potřebovali sněžnice. Ani nevlídné počasí však neodradilo téměř 50 účastníků, pro které byly v okolí skokanského areálu Jiřího Rašky připraveny dvě trati. První 800 metrů dlouhá byla určena mládeži od předškoláků až po dorost. Start pro všechny byl společný. Přední pozici zaujali dorostenci a souboj o první místo svedli dva běžci pořádající tělovýchovné jednoty Frenštát Lukáš Muras a Tomáš Fuciman. Muras v pravou chvíli nastoupil a získal mírný náskok, který udržel až do cíle. V žácích byl nejrychlejší Vojtěch Pražák z Kopřivnice s číslem 24, který na trati svá děl souboj s třetím dorostencem Janem Eliášem. Druhý z žáků byl frenštátský Jan Mazoch. V žákyni vyhrála domácí Aneška Pražáková a v dorostenkách Zuzana Piskořová z Tiché. Cíli čekali ty nejlepší odměny, hlavně ti nejmenší si je určitě zasloužili. Po mládeži následoval 5-kilometrový běh dospělých. Už na startu se do první řady postavili největší favorité. S jedničkou Ondřej Švarc z Frenštátu, s číslem 44 David Hanke z Kopřivnice a s číslem 18 jeho oddílová kolegyně Kristýna Čablová. Podle předpokladů tito tři vyhráli své kategorie a Švarc se stal absolutním vítězem. Druhým dílem frenštátského běžeckého poháru bude květnový běh přes mosty v Trojanovicích Chlomné.